večer, poslední pracovní den tohoto týdne je tady a s ním i páteční minuty regionu. Vítejte u jejich sledování. Výstavbu křižovatky u Opatovic doprovázejí dopravní komplikace. Krajský soud v Pardubicích pravděpodobně jen tak nebude. Rekonstrukce v galerii moderního umění. Dnes začneme důležitým upozorněním pro řidiče. Orientace na frekventované silnici mezi Hradcem Králové a Pardubicemi je v těchto dnech velmi komplikovaná. I řidiči, kteří komunikaci znají, bloudí. Důvodem je výstavba křižovatky u Opatovic nad Labem a nové dopravní značení, které si oblíbili vandalové. Les dopravních značek, nepřehledná změť bílých a žlutých čar přes silnici. Tak teď vypadá rozestavěná křižovatka u Opatovic nad Labem. Fakt, že se orientuji spíš podle jedoucích aut, než jako asi kdybych jela s tím, kdo přede mnou je nejel, tak bych asi možná zmatkovala. Tak je to takový zmatek, no, je to prostě špatně značený a člověk šede poprvé, jak sebe orientuje. Rovně nebo doprava. Tahle značka tu způsobuje největší zmatky. Řidiči, kteří křižovatku neznají, tak často místo do Hradce jedou do nedaleké vesnice. Silničáři se brání, značky jsme umístili dobře, ale hýbají s nimi vandalové. Někdo si tady hraje tím, že značky otáčí a především nám tady kradou baterie od blikačů, to znamená, tam dochází doslova k obecnému ohrožení. Stavbaři důrazně žádají řidiče, aby byli opatrní a uvědomili si, že projíždějí stavbou. Omezení potrvají až do konce příštího roku. Tomáš Žitmánek, RTA, Opatovice nad Labem. Televize RTA ve spolupráci s východočeskými deníky, rádiem OK, internetovými novinami regiony24.cz a zpravodajským serverem orlický.net pro vás připravila sérii veřejných předvolebních diskuzí s kandidáty do Královéhradeckého a Pardubického krajského zastupitelstva. Nenechte si ujít unikátní možnost být účastníkem natáčeného televizního přenosu. Uvidíme se 24. září v Pelclově divadle v Rychnově nad Kněžnou. Vstupné se neplatí, vstupenky si můžete vyzvednout v den a místě konání od 16 hodin. Pardubice se krajského soudu pravděpodobně jen tak nedočkají. Výstavbu totiž zablokoval Český svaz tělesné výchovy, který se nechce vzdát pozemků pod rozestavěnou sportovní halou. Právě tyto pozemky ale měly být vyměněny za půdu pod plánovanou stavbou budovy soudu. Pardubice potřebují novou sportovní halu. Takový je názor Českého svazu tělesné výchovy, který se ani po letech nevzdal snu, že rozestavěné sportoviště u zimního stadionu bude dokončeno. Pozemku pod torzem stavby se proto tělovýchova nehodlá dobrovolně vzdát. My jsme tyto pozemky měli v trvalém užívání a ve výpůjce a ze zákona nám měly být převedeny. Jelikož se tak nestalo, podali jsme žalobu na určení vlastnictví. Stát, co by vlastník, má ale na celou věc jasný názor. Pozemky pod stavbou svěřil krajskému soudu v Hradci Králové, který je chce vyměnit s městem a krajem za půdu v lokalitě Na spravedlnosti. Krajský soud si rozhodně není vědom existence žádné smlouvy o smlouvě budoucí, podle které by měl mít ČSTV nárok na uvedené pozemky. Za velmi nešťastný považuje sport také Pardubický kraj, podle kterého má být nový soud pro celý region velkým přínosem. Každý plnohodnotný kraj, nejen Pardubický, ale všude jinde v Evropě, je přirozené, aby měl svůj krajský soud a byl v definitivních prostorách. Ať soudní spor dopadne jakkoliv, jisté je jedno. Výstavba nezačne v plánovaném termínu. Tomáš Žitmánek, RTA Pardubice. Velké protesty připravují na 13. října nespokojení zemědělci z Pardubického kraje. Nelíbí se jim chystané snížení dotací do zemědělství v příštím roce. Na Svitavsku to prý může znamenat likvidaci všech menších rolníků. Nejvyšší české hory si oblíbili turisté z Polska. Do Krkonoš jich letos přijelo o 40% více než v loni. Ti majetnější si tam dokonce začínají pořizovat i byty a chalupy. Podle odborníků na tom má zásluhu vstup republiky do Evropské unie a zrušení kontrol na hranicích. Hradec Králové ožil 5. ročníkem krajských dožínek. Hlavní program odstartuje zítra v 10 hodin v Šimkových sadech. Návštěvníci se mohou těšit na rozmanitou nabídku vystoupení, prezentaci zemědělců i potravinářů z celého kraje a chybět nebude ani řada doprovodných akcí. Galerie moderního umění v Hradci Králové má omezený provoz. Návštěvníci se nedostanou do výstavních sálů v přízemí. Důvodem je rozsáhlá rekonstrukce, která má přinést reprezentativnější charakter celého prostoru. Desítky let staré podlahy se zničenými koberci a zastaralé výstavní panely. Tak vypadaly přízemní sály hradeckého výtvarného stánku. Rekonstrukce odstartovala začátkem září. V tuto chvíli je hotová rekonstrukce podlahy, bylo položené nové linoleum a je výběrové řízení na dodavatele výstavních panelů ve obou výstavních sálech.
Nové prostory se návštěvníkům otevřou začátkem listopadu. Provoz galerie ale přerušen není. Lidé si mohou přijít prohlédnout výstavu tvorby Karla Nepraše. Karel Nepraš byl rozhodně jedním z nejtalentovanějších autorů, sochařů druhé poloviny 20. století v Čechách. Jeho sochy najdete v nejvyšším patře galerie, ale i na terase. Expozice nabízí hlavně jeho poslední díla, která vytvořil po roce 2000. Kromě té tradičnější polohy figurální se Karel Nepraš představen i jako sochař české krajiny. Díla od jednoho z našich nejoriginálnějších sochařů budou v galerii k vidění do konce září. Z Minut regionu je to vše, ale nikam neodcházejte. Je pro vás připraven ještě rozhovor s jedním z kandidátů do krajského zastupitelstva. Pěkný večer.